Ahoj milí diváci pořadu Amarella Vutara. Dnes vás zdravíme z Prahy. Přijeli jsme sem za výborným muzikantem a opravdu velkou hvězdou. Jmenuje se Patrik Bartkou. Ahoj, ahoj, zdravíte. Tak tě zdravím pořadu Amarella Vutara. Dobře, a já neumím hrát, nevadí? Já taky ne. Pojďme na to. Tak Patriku, ty jsi jeden z nejvýznamnějších romských kytaristů, který teda já osobně znám a myslím, že tě zná i většina našich lidí. Jak to vnímáš ty? No, jdu po ulici a furt mi zastavují fotky a prostě nedají mi pokoj. A... Gádže nebo Roma? Všichni. I Vietnamci, všichni. Prostě. Ne, vůbec, tak jako normálně snažím se dělat to, co dělám a snažím se to dělat dobře, profi a prostě jako necítím to, že bych byl nějak extra. Jako, vlastně nejsem slavný, to jenom tak vypadá. Jak ses dostal k muzice, mě řekni? No, tak já mám jako vlastně rodinu muzikantskou, že prostě jsem to měl v sobě, no. Jsem od 5 let chtěl být kytarista, slavný prostě a žít tou muzikou. Ale protože jsem nevěděl, že existuje konzervatoř na elektrickou kytaru, vlastně to se neučilo. To fakt existuje? Konzervatoř na elektrickou kytaru, jo? No. To jsem netušil taky. Ty jsi z Brna. Z Brna, ano, jo, tam ano. To moc nevěděl. Ale takže jsem na tu stranu, co jako. Takže jsem se to dozvěděl a já mezi tím chodil na klarinet. Mezi tím jsem hrál na kytaru a pak jsem prostě nějak odstoupil z toho klarinetu, protože mi to stejně ani nešlo. Já jsem necvičil, ani mě to nebavilo a pak jsem šel na kytaru. A... Základní otázka, kterou asi čekáš, je, jak ses dostal ke spolupráci s Markem Ztraceným? No, to bylo asi před 7 lety naspět, kdy Michal Hrůza byl na Krištof Kempu, myslím v Ostravě. No a dostal tam prostě, popral se tam a že jo, stalo se to neštěstí jako. A oni hledali náhradu, co jak zavolali Marko, jenže měl kytaristu na Líbánka. Takže obvolal všechny kytaristy v Praze, v Brně, všude a nikdo nemohl. Tak potom zavolali mě a já jsem mohl. No a časem prostě jsme se na sebe zvykli a teď jsme jak bráškové. Všichni. A s Markem teda úplně jako. Jedna z nejznámějších věcí Marka Ztraceného je 2 lahve vína. Já bych chtěl vědět, jestli jsi ho na tu cestu této věci, této písničky přivedl třeba ty. No tak já si myslím, že určitě, tak jako ty doby, co s ním hrajou, tak to je jenom samý more. Když jdeme, tak je, posloucháme Věru Bílou, Notar Mary, prostě všechno jako... Ty máš vlastně i svůj vlastní projekt, Patrik Bartko Experience se to jmenuje. Jak to dáváš, jak to stíháš, nebo co plánujete do budoucna? No moc to nestíhám vlastně, no, protože to je jako, je to moje srdcovka, ale... Pro ní jako na prvním místě je ten Marek, takže moje kapela jako jde trošku stranou. Ale teď budou ty kluby, doufám, že to nezavřou, takže plánuju nějaký koncerty, ale je to jenom fakt srdcovka. Není to nikam to jako nevede, že bych to byl slavný. Jako, a na co se zaměřujete? Blues, rock'n'rolly, prostě poctivá muzika. Můj táta poslouchal rock, prostě, ale já poslouchám absolutně všechno. Jako. A snažím se to i jako hrát všechno, jako, protože člověk, který hraje jenom jeden styl, tak si myslím, že se neuplatní jako v hudební branži. Prostě, no. Co bys poradil mladým muzikantům, kteří by se chtěli vydat na profesionální cestu hudebníka a živit se muzikou? Ať jsou připravený na všechno, no. Prostě, ať hrajou všechno, ať nad ničím neohrnou nos, ať cvičí, prostě, ať jsou jakoby, ať mají rozhled, co se týče hudebního světa, ale i normálního. Jako. Ten profesionální svět je jako všechno. Není to jenom muzika. Je to... I o imidži, že? Přesně, samozřejmě. Ať jsou profesionální, ať jsou osobitý prostě, ať prostě dřou, no. Ty pocházíš vlastně z Chomutova. Jaký je život tam na severu? Skvělej. Jaký si člověk udělá, taky ho má. No tak jako normální, že jo. Tak je to sice trošku jako jiný v tom, že prostě tady to trošku jako rozdělujou, že prostě když přijde nějaký Romák, který prostě tak jako furt to tam jako je, ale to je chyba obou stran, jako si myslím. Ale jako v pohodě, já si žiju. Já i kdybych žil v Brně, tak se mi bude žít dobře.
Tomu věru. Super, tak pojďme na rychlou zpověď. Tak teď jsme ve fázi rychlé zpovědi. Na tvoji odpověď máš pouze 15 vteřin, brácho, jo? Ty brďo. No. Tak pojďme na to. Blues nebo rock? Blues. Co tě nejvíc těší? Dobro. OK. Co je pro tebe naopak úplný peklo? Násilí na dětech. To je hnus. Souhlasím. Romská osobnost, kterou obdivuješ? Elvis Presley. OK. Město nebo příroda? Příroda. Na co bys chtěl mít talent? Chtěl bych mě zpívat. Jak to děláš, že máš tak super vlasy? Ráno vstanu, nakulmuju, vyfoukám, nalepím a takhle to vypadá. To jsi zabil. Díky. Tak si pojďme zahrát. Tak s Patrikem jsme se rozhodli zahrát krásnou romskou píseň, která se jmenuje Pen Mange Mamo. Já jsem teda chtěl hrát svoji věc, ale Patrikovi to nějak nešlo, tak jsme dali tuhletu. Proč jsi vybral zrovna tuhle píseň, Patriku? Protože mi ta tvoje nešla. Takže je to venku, přátelé, takže... Bohužel, no, Ferry má těžký věci. Pojďme na to. One, two, three... Pen mange mamo, so te querel. Kai mante camel, o di chai. Igen la cama, rando la dica. Joj a v lamiri piraní. Kedy kamando jaka, ahaj, ahaj.
starčom hojrojma na kamen. Krásný. Super, díky, bratře. Jo, ani zač. Já ti moc děkuji za to, že jsem si s tebou mohl zahrát. Já taky děkuji. Solo si zabil teda. Ne, mohlo být lepší. Čava z Chomutova, Patrik, Bartko, pozor. Přátelé, a vy nás sledujte na Instagramu, Facebooku a tak dále. A těšte se na další díl Amarella Vutara.